První krok u mikrocementu máme systémovou perdinku s penetrací, ta se takhle zaválečkuje a potom se bude dávat první vrstva mikrocementu. Takže to je první postup, který si musí vždycky udělat, ať je to stěna, nebo je to podlaha nebo schodiště. Další krok u mikrocementu je po první vrstvě, jak se nanese, tak se musí brousit. Každá vrstva se brousí. Používáme k tomu přímo diamantové brusné kotouče, přímo k tomu určené. A takhle se brousí každá vrstva. Další postup u mikrocementu je natáhnutí druhé vrstvy. Tady v tom případě tahá se to hleťákama. Můžete se podívat sami, jak to vypadá. A je tam důležité být fakt detailní. A pak vám ukážu zase další krok. Máme tady poslední vrstvu broušení třetí vrstvy mikrocementu. Brousíme to festool bruskama, festool vysavačem, odsávání a zase broušení je fakt detailní práce. Další fáze u mikrocementu je lakování. Lakování probíhá ve dvou krocích, mezi tím se brousí, teď děláme první fázi prvního laku a dívejte, jak ono se to pěkně nasaje. Ten finální tón dostane ten mikrocement až po zalakování. Jo, hodně lidí to mate, že vybrali si nějaký odstín a furt to není ono. Říkám ano, ten odstín se tam dostaví, ale až se to zalakuje. Jo, je to transparentní lak, ale jak je savý ten mikrocement, tak můžete vidět sami, jak se to pěkně prokresluje ta kresba, ten daný odstín.